Klubíková modelka, podnikatelka, Verča Lišková nebo Foxová. Čus, tady Petr a vítám vás dneska u dalšího dílu z našeho seriálu. Koukáme na OF modelky, co točí videa a píšeme do komentářů ryb pro Oliho, protože tohle video bude jedna velká cenzura. Verunka Foxová se nám rozhodla vydat další video s názvem Už vím jaký. Přirození má Sibiřan a Péťa TV. Tak jsem se, bychom se dneska společně mohli podívat jako takový asi zakončení tadyhle z té minisérie, protože holka to jenom bejtí, nemusíte mi to psát. Jo, já to jako chápu, já nejsem poprvý na internetu, vím, o co se snaží, vím, o co jde, ale zase jsem si říkal, že to zahraju s ní, protože to byla docela sranda, ale už to asi začíná tlačit moc na sílu. Oli, poprosím tě, cenzury na její čuča, cenzury na její slovíčka, cenzury na moje slovíčka, tohle bude jedna velká cenzura, tohle z toho video Hero Hero coming soon, ha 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 ha. Vy se teda po mně usaďte, vyčulujte si cecíčky, Oli nám pustí Verči intro a dáme se do toho. Beatová bambulka. Dalšího videa tady na YouTube a dnešní video bude reakce na Sibiřana a na Pítu a zmíním se taky o Hajzetovi a Obstruhovi. Dáme si dneska všechny čtyři najednou, tak pojďme na to. Plně tě bejtí, že jo? Ježi baba tě bejtí do svojí perníkový chaloupky, aby si skoupil její zlevněnej klubík za 60 korun. City bike tady náš milovaný. Ale ne, hele, dáme jí tu pozornost, jo? Prostě se na tom pobavíme. Tak prvně se vyjádřím našemu panu Sibiřanovi, který všechno ví, všechno zná, všude byl. A pojď se porovnávat, kdo má více investičních bytů. Ale já tu holku znám, protože já jsem se ptal a všichni mi řekli, že ona je úplně blbá, absolutně nesebevědomá. Musíš si uvědomit, Verčo, jo, tam ti tady takové jako školení, že prostě tam ty čísla jsou, jo, je u Sibiřana, tak u mě, a když prostě bude chtít tvoji třídní fotku ze sedmý třídy, tak dostane tvoji třídní fotku ze sedmý třídy. Jo, ty lidi tam prostě jsou na tom internetu, okolo sebe nemáš úplně důvěryhodný lidi, jo. Ty tam bych asi skončil, jo, prostě jako lidi mluvěj, jo, lidi mluvěj rádi, jo, to, že se tam vše zná, ale to všichni víme, jo. Ale musíš být, když tohle děláš, musíš to minimálně umět prodat. A prostě úplná Takže toto bylo tvrzení Sibiřana, který vlastně jakoby tohle řekl o mě ve videu. Já bych ti na to řekla jenom, kámo, buď jsi hráč, anebo jsi jo, buď se ptáš, myšek všech, co něco šeptají, a nebudeš přímo ke zdroji, což ty neuděláš, protože ty nejsi ani schopný tu svoji kuklu sundat z hlavy, že jo? Nicméně. Proč ke zdroji? Jakoby, kdy ty lidi pochopí, že nás úplně jako nezajímají, jo? Kdy jim to dojde, že jsou nám reálně jakoby volný, jo? Že to pro nás nemá žádnou, jako krom toho, že se na tom ujeme, že se na to koukáme, tak pro nás vaše životy nemají žádnou hodnotu v podstatě. Jo, nám je to fakt jedno. My koukáme na videa a tím to končí. Jo, občas tam seknem něco nevhodného, nevzdělaného, ale jinak jste nám fakt jedno, jako všem v podstatě. Co se týče toho mého sebevědomí, které je tady probíráno a absolutně nechápáno, tak jenom královna si může dovolit nosit takové sebevědomí a to já jsem. Takže ano, já jsem přirozeně takto sebevědomá. No nevím, když jsem koukal na to tvoje spicy Q&A mezi náma, jo, když jsme tady na to koukali na kanále, tak tam to sebevědomí tak úplně jako nečišelo. Jo? Jako, já chápu, že jsi tady teďko nahodila masku, protože jsi zjistila, že na to máš ty číslička. Otázka je, jak moc ty číslička budou ve chvíli, kdy už budeš vymilkovaná, kdy už budeš jakoby vyždímaná, už se na tebe nebude chtít nikomu reagovat a pak budeš jakoby křičet do tmy nějakýma jako výkřikama o pozornost. Jo? To je reálný, co se může stát. Jo? Teď prostě se jí to hraje dobře, protože na to lidi koukají, má z toho nějakou sledovanost, asi jí chodí i nějaký subíky na klubík, ale co se stane ve chvíli, kdy prostě opadne tohle z toho reakční šílenství kolem ní, protože už i Dušan se přidal a to Dušan už ty reakce moc nedělá. Toť otázka, jak bude postupovat potom, no. To vždycky jako je to super, dokud ty čísla jdou nahoru, ale když začnou stagnovat a nebo jít dolů, tak jsem zvědavý, jak to bude pokračovat. Já se na to určitě podívám, jako já potřebuju obsah. Jo, my s Olim jsme na našem grindu, grindset, mindset, Hustlers University, musíš makat, takže my tady budeme furt, neboj se, nás se nezbaví. A jestli ty si myslíš, že ne, myslíš si o něco chceš, protože mi to vůbec nezajímá. Takže to bych jen tak ráda dodala na úvod. Z toho, co jsem viděla, slyšela a ještě navíc jsem viděla nějaký další reakce od Sibiřana na holky, tak za mě ten kluk sexista a má problémy s mamčou. To je úplně... jako občas některý videa má trošičku na hraně. Jo, občas některý videa si říkám, tohle už bylo asi trošku zbytečný, ale hej, jako musíš si uvědomit, že tohle je show business, baby. Biz. Lidi říkají to, co chtějí lidi slyšet. Že? V rámci samozřejmě community guidelines na YouTube. Jo, to je další, kterou se musí řídit. To jo, nějaký, jako co smíš a nesmíš. To je jedno, jdem dál. Zcela jasné, ten kluk neumí milovat ženy. Ženy!
Bohyně, my jsme bohyně, my máme být hýčkány. Jakoby jediný, co máš společného s bohyní, je to, že se s tebou jako na tebe může každý podívat stejně jako na ní, jako na nějakou modlu, ale úplně bych se nenazýval jakoby bohyní s tím, co děláš, no. Tam jako, tam je to trošičku na hraně, jakoby k zapůjčení, jo, kdyby jako, no, ne, nebudem to tady úplně rozebírat. Milovány, rozmazlovány, jo, my dáváme život, lásku, něhu, jo, ale pak jsou tady muži, kteří mají v sobě více jinu než toho Janu, který potom přesouvají na mě, takže momentálně tady z těch reakcí, které ty děláš, tak opět si mě nabil akorát tak Janem, což znamená... Honzik se tam stavil, Honzik se stavil na smočendo. Znamená, že si mě nabil více mužskou energii teďkom. Naštěstí jdu za chvíli na rande a budu mít v sobě zase jin. No, chtěla bych jenom říct to, že... Ale hej, tak přejme to týpkům, jako. Přejme to, jo, jako teď tí má půjčenou zase někdo jiný, no. Co se dá dělat? Bych se měl nad sebou fakt hluboce zamyslet, protože ty tvoje názory, které tady prezentuješ, jsou úplně zcela z cesty. A absolutně nechápu, jak si vůbec můžeš dovolit o takto mluvit o ženách. Sice máš kolem sebe možná alfy, jak mluvíš, ale já mám kolem sebe milionáře a milionáři by nikdy nechtěli takovou holku. Kámo. Ne, já říkám, takováhle holka je v pohodě, ale není to holka do života, hoši, si myslím já teda. Za mě, upřímně. Jo, na pobavení, pro zábavu, jo. Je to jako půjčit si prostě rychlý auto nepraktický. Je to sranda, nemusíš se za to stydět, ale prostě jako ten kombík je kombík, ty vole, jakoby. Jo, zkus si odvíz Porsche jako věci z IKEA, neodvezeš prostě, neodvezeš. Pokud nemáš Panameru, ale to je Porsche pro chudý v kombíku, jako to se nepočítá. Jo, chápeme se, to je to přirovnání, že prostě rentál na víkend sranda dobrá, ale prostě potřebuješ ten jako rodinný vůz, potřebuješ prostě toho kombíka nebo SUVčko nebo něco takového. Možná, že je máš kolem sebe, o tom já nepochybuju, ale oni jsou alfy, ty ne. Ty nikdy nebudeš alfa. Ty budeš maximálně tak malá, protože... Hoši, jakoby. Upřímně, když se podíváte na Seběřanovu sledovanost, tak si myslím, že ten z nich na tom bude pomalu nejlíp, jakoby. Ale hej, tak jako, necháme jí roustit někoho jiného. Počkáme na sebe, co řekne k nám, jo, protože co mě může říct, já jsem krásnej koblížek, že jo, zarostlej. Co děláš? Brečíš, bože můj. Všichni víme, že na světu, což je pravda, to, že ženy to mají ve společnosti jednodušší, je taky pravda, ale přece není důvod toho, aby ty si brečel, protože mezi nohama nemáš, což... U té jednoduchosti jako ve společnosti to má ale nějaký limit, jo? Musíš si uvědomit, já chápu, že to třeba nevnímáš, ale potom v nějakých těch jako máš, že jo... Ty společnosti jsou rozděleny, lidi si nejsou rovní, to už jsme si tady říkali několikrát a máš to jednodušší do nějaký úrovně a pak už to tak jednoduchý není, jo, na rovinu, jo, nechci tady znít jako Andrew Tate type shit, type beat, ale je to tak, prostě jakmile dojdeš do nějakého levelu, tak už to tam ty ženský mají možná i horší než ty chlapy, jo, od určitý jako společenský úrovně. Očividně ty brečíš, protože jsi nešťastný z toho, že tam máš bože můj. Další věc je ta, že se tady v nějakých videích se mnou snažíš porovnávat ohledně toho, kdo má více investičních bytů a kolik vydělávám já, ty si ani kilo na kilo v keši neviděla. Víš, co dělám kilem? Masím si s ním fendu. Takže asi... Tam má asi nějakýho svýho Honzika, že jo? Co se tak jako podívala, co jí říká, co má dělat. Je to jako rozumný, jo? Najít si, hádám, že asi bude mít agenturu i napsaní si s týpkama na klubíčku, jo? Ale očividně to není z její hlavy, jo? Na někoho tam kouká a směje se tam spolu. Kilo, vím, že dneska už to není to, co to bejvávalo, ale 100 000 je pořád hodně peněz. Jo, furt to nejsou drobný, jo? Furt jsou to peníze, které někomu jako můžou pomoct, jo? Takže bych takhle nedehonestoval, jo? Z obou stranek, od Sibiřana, tak vodní, protože jako spousta lidí na kilo dělá 3 měsíce. Jo? To, že ty se pronajímáš a Sibiřan mluví o tom, jak se pronajímáš a máte z toho peníze, ještě neznamená, že to tak mají všichni. Jo? To jsou ty lidi, co mají pokřivenou tu realitu nějakým jako get rich quick schématem, jako, jo? Kde prostě ideálně, když nikdy nedělali nic normálního za 3 pětky a to seš na tom ještě dobře, tak pak řeknou, že kilo je nic, ale ve skutečnosti jako není. V mým okolí znám spoustu lidí, kteří na to fakt budou dřít 3 měsíce, aby to vydělali. Jo? To, že někomu stačí natočit pár videí nebo si párkrát vyfotit jako švába, je hezký, ale chápeme se, jo, pořád je ve mně ta pracující třída někde, jo, to ze mě nevymámíš. Tak, ale v pohodě. Takže, moje rada pro tebe, kámo, vyřeš si ty svoje komplexy, protože díky tobě trpí ženy.
Za další, jak jsi říkal, že no, že jako nechty ještě holce zaplatit, OK. No kámo, jako já se vůbec nedivím, z toho, co jsem viděla na tom tvém Instagramu, kde jsi měl tu zrsku, nebo jestli to byla tvoje holka, nebo nějaká tvoje známa, to je úplně fuk, každopádně i to, s kým pracuješ, tak ten tě prezentuje. A kámo, ta holka měla na sobě barvu jak od L'Oréal Paris, kámo, za 89 korun z drogerky. Možná bys měl zaplatit kvalitního kadeřníka, protože to byl děs. Jo, takže... jo, jo, holky podporují holky, že jo. Královny, bohyně. A pak tady jako rypneš frajerku, která se pravděpodobně někde vyfotila se Sibiřanem a tobě se to hodí do agendy, tak ji tady schazuješ, no. Tak to ti gratuluju, jo, to je silná feministka ženy ženám. Že ženy je třeba si hýčkat a ne se k ním chovat jak ke kusu ho... což ty děláš, ty si neumíš chovat ženám, protože ty neumíš milovat ženy, protože očividně tebe žádná žena nemilovala a proto ty to neumíš. Ale když něco... Máma vás bude mít vždycky ráda, kucí, to si pamatujte, teda většinou. Co neumím, tak se to snažím aspoň naučit, anebo se aspoň snažím se vyrovnat s tím, co se ve mně nese, ne? Takže ta celková nenávist a celkově ty tvoje postoje vůči ženám jsou už naprosto mimo. Jako vypovídá to všechno jenom pouze a o tvém problému. Takže jestli, že ty máš pocit, že jsi mě prokoukl, myslíš si, co chceš, chceš za mě vedle jak ta jedle, ale já jsem prokoukla tebe, protože čím víc reakce... No, jako holka to hraje, někdo jí s tím radí, ona se tam snaží nás namasturbejtit, aby jsme na to koukali, vy abyste na to koukali, abyste si platili klubík. Jo, jako je to jenom nádoba, jo, pouzdro na jak jsme říkali, ale reálu asi takováhle nebude, no, jako... Si ty na mě uděláš, tím víc odhaluješ své chyby, které v sobě máš. Takže asi tak. Takže můžeš si sedět na kolika penězích chceš, můžeš vydělávat klidně i miliony, ale stejně, ty tam asi pokud budou, se neumíš chovat k ženám, tak jsi stejně pořád jenom beta a nikdy nebudeš alfa, což znamená, že pro mě seš kluk, který by mi mohl maximálně tak dělat otroka a lízat moji sexy podrážku. Tu moji špinavou podrážku, kterou bych ti řekla, dělej, olíž mi, dělej. Věřím, že spoustě kluků by se to asi líbilo, možná by ti za to i zaplatili. Kdybys mě prosil, prosím má paní, můžu vám olízat podrážku a já bych vzala ten svůj podpatek, tak bych tě do těch pošlapala ti to p***ku, by si nekvičel jak malá dě... Olej, tohle ti vážně nezávidím, jako. Tenhle ten rap god, co nám tady pustila, ti fakt nezávidím, jako. Like pro Olejho. A pak bych ti řekla, můžeš, ale popros mě znovu a snaž se víc. Jo, takže tohle seš ty, prostě beta. Takže v životě mají muži dvě možnosti. Buď jsou mý otroci, anebo mý páni, ale ty pánem určitě nejsi, protože ty se k ženě neumíš chovat. Takže asi tak. A ještě na závěr, co bych udělala? Plivla bych na tebe. Takže by si byl... Ta si to vyloženě užila, tady ten... to, co z ní vyšlo teď. No to asi bavilo říkat. Moje... Dále se zmínil ohledně toho, že já jsem průměrná holka. Kdo soudí ideál krásy? Jako v čem... Ty, o mně jsi mluvila, přitom já jsem úplně jako... A? Jsem průměrná. V tom, že nemám silikony, nebo v tom, že nemám plastiky, to ze mě dělá průměrnou holku. Kdo soudí ideál krásy? Jako ty? Ty jsi snad Bůh, nebo co? Ty jsou... Statisticky vzato, prostě hodíš tam číslička do Excelu, dáš tam nějakou formulu a vyjede ti prostě nadprůměr, lehký nadprůměr. Jo, ať ti zase nekřivdíme tady. Soudíš to, kdo je hezký, víc, ty nejsi ani schopný ukázat svůj ksicht. Nehledě na to, že nemáš ani jeden vousek, což znamená, že jsi úplně babyface, jo. No, ale k tomu později. Takže jako tohle to už je taky úplně z cesty a další věc je ta, že když si řekl, že já nejsem holka, která by vlastně měla na to vůbec být na jachtě s miliardářema, nebo s... Máš, když si to zaplatím. Ale dobrý. ...milionářema. No, tak kámo, byla jsem více než jednou na jachtě s milionářema, jo? Takže nechápu, co ty to tady rozebíráš, hej. Jo, chceš tady porovnávat kontakty, jakože já mám kolem sebe více milionářů a ti by nikdy nechodili s takovou holkou. No, nevím, co ty máš kolem sebe za milionáře, ale kámo, milionáři mají rádi holky, jako jsem já. Nebudu tady... Říkám, na víkend super, ale tam to končí. Proto chodíš na rande, proto tam není nic stabilního, že jo? Protože jako, to je prostě víkendovka, jako. To je auto, kabriolet prostě půjčený. Jo? Prostě kabrio, který si půjčíš a vrátíš ho v neděli. Prostě dáš desítku a vrátíš ho. Jako. S tebou nic porovnávat, ani kontakty, nebudu se tady ani s tebou hádat ohledně toho, jestli ty máš víc peněz nebo já. A už vůbec se nebudu že to je bezpředmětný, protože všichni můžeme s klidným svědomím říct, že určitě má. Jo, tam jako, kdo jako se v tom chvíli pohybuje, tak vám může s klidem říct, že Sibiřan má určitě víc peněz než ona. Budu hádat ohledně investičních bytů, protože jako srovnávat se ženou je tvoje ubohost a tím prostě klesáš ve společnosti jako muž, protože jak se může srovnávat se ženou? To je jako kdybych já šla a srovnávala se s tou, tak kdo má větší svaly, ty nebo já zvedáš více?
Já nejsem muž, já jsem žena a těma tvýma kecama, co ty vypouštíš a co ty tady vlastně šíříš do společnosti, kdy hejtuješ ženy, tak jenom vytváříš to, že děláš muže ženami a ženy děláš muži. Já jako třeba nevidím, protože jako bránit se tím, že jsem žena, nemůžeš o mě nic špatného říct, tak když točíš žena nebo vydáváš na internet jakoby špatný věci, tak jak já tam nevidím problém se do tebe pustit. Mně to úplně jedno, jo. Equal rights, equal fights, jak se říká. Jako. A ta energie, která jde z tebe a kterou ty přesouváš, třeba bys teďkom na mě opět, tak je prostě jin. A díky tomu já mám více Janu momentálně teďkom, jo, úplně mi to vytáčí zas. Zas demonická jsem z toho, ty jo, nehorazné, ty vole. Ještě abych já učila muže, jak být muži, ne? Co to k***a je? Teď ke Pstruhovi, který vlastně se zmínil, že jsem zhejtila více jakoby... Pstruh, my boy! Pstruh z toho už má jenom prdel, jako, to už je to v pohodě. Pítu než Sibiřana, tak to bylo z toho důvodu, že Píta mě zkompromitoval a Sibiřan ne. Jo, Sibiřan se pak vyjádřil, že možná bych vykoupila nějaký náhrdelníček nebo kabelečku a co? Zkompromitoval, my jsme si s tebe dělali prdel, ale jestli se cítila ublížená, tak se ti hluboce neomlouvám, máme to jedno, jo. My si jedem svoje. Co jsem, ty vole, já mám nevyčíslitelnou hodnotu, jo, co já za nějakou kabelku budu koupit? Co ty vole, si radši koupím levnější kabelku sama. Jo, takže a přesně o tom to je. Ten důvod toho, proč já jsem rozlišovala jakoby ve společnosti ty kurvy a ty ofoholky je z toho důvodu, že kurvy jsou prostě čistě povrchní a materiální a nemají hloubku a nemají žádný příběh, který by za ním stál. Ty holky nejsou vůbec spirituální, když to já čerpám bohatství z toho duchovního světa. Já. No, jsi napojená na čakry jiny, jany a planety. Určitě. To zase už asi nemá jako smysl rozebírat jí OF holky versus společnice, protože to už jsme si všechno řekli 37 tisíckrát, jo, že je to vlastně v základu úplně to stejný. Jo, nic jako žádný rozdíl v tom není, takže už se k tomu asi nemusím znova vyjadřovat. Já jsem spirituální člověk, jo, takže v tom je ten zásadní rozdíl. A Píta řekl, že Bůh ví, co dělá ona ve volném čase, bez tak, jako se bezalové, jo? My jsme jenom naznačili, jo? Nikdy jsme to neřekli na plnou hubu, ale já jako v mých očích to vychází vlastně skoro na stejno, jo? Jako jestli se u toho fotíš, nebo to děláš za peníze. Jako to zase vnuklo lidem myšlenku, aha, ona je přitom já jsem naprosto proti kurvě a už mě absolutně nebaví být tady s těmahle srovnávána, porovnávána anebo házena do jednoho pytle, protože ačkoliv se tomu... Jeden pytel to furt je, jo, koukni se, prostě nějaký jako sexuální pracovnice seš, jo, netvař se, že to tak není, jo, stejně jako jsou to nahý tanečnice, stejně jako jsou to společnice, stejně jako OF modelky, jo, jenom jsou tam levely v té jako sexuální branži, jinak je to jedno a to stejný, jo, to prostě youtuber je youtuber a jednes točíš reakce, nebo tamhle vykrádáš týpky z Ameriky a děláš fizi styl, jako, to je to jedno, jo, stejný povolání v podstatě. Že zdát stejné, tak je to prostě něco naprosto úplně jiného. Podle mě si Sibiřan extrémně nešťastný z toho, že nemá p***u. Jak všichni víme, random, ne? Týpku, co jsi to stříhal? Ženská vládne světu a ženy mají neskutečnou moc. Asi Sibiřan to prostě nemůže rozdýchat, protože byl asi očividně zanedbávaný jakožto muž. A proto ani neobí být mužem, protože ho to žádná žena nenaučila. A je mi ho upřímně líto, takže měl by si na sobě zapracovat. Píta si to očividně vzal k srdci a začne na sobě nějakým způsobem makat a ty by si měl taky. Ale co se týče jakoby pohledu úhlu na Pítu a na Sibiřana, tak si myslím, že mnohem více něhy a lásky k ženám má v sobě Píta, on... No, já jsem milovník. Kasanova ze Žižkova, hoší, ty. Tam jako podle mě jakoby největší rozdíl mezi mnou a Sibiřanem bude v tom věku. Jo, on je mladý prostě, já už jsem si něco zažil. Jako člověk dozraje, jo, dospěje do toho. Je vášnivý a milující člověk, to jde na něm úplně jasně vidět, že on ženy miluje. Ale Sibiřan to je prostě... Kej z nás budou ještě kámoši s Verunkou, ha? Říkám, já s ženskýma jakoby problém nemám, dokud jakoby nedělej sra. Jo, já doopravdy jsem se přepovznesl úplně nad všechno, nad nějaký osobno, který jsem kdysi měl, protože jako kdysi jsem hrotil ty lidi za to, jaký jsou. Dneska je mi to fakt jedno. Jo, dneska mi jde čistě jenom o to, co ty vytváříš, jak ty vesmíry a energie, o kterých ty mluvíš, tak to, co ty vyšleš, já ti vrátím zpátky. Nic jiného v tom jakoby není. On se neumí, že nám chovat, on by nejradši otročil. Je úplně nějaký. Jak si frajer může myslet, že on je nejlepší, všechno vím, všechno znám, všude se... Sibiřan asi na víc než my, hoši, jakoby. My jsme si tam s ní udělali srandičku, že o tom byl tý branži ví nějak moc a to se jí trošku dotklo, ale Sibiřan asi nasral hodně už. Ten byl, jo, mi zjel úplně špatně. Fakt bych ho poplivala jak nehoraznost, ty vole, úplně. Jinak Hajzetovi se líbily moje tweety, konkrétně ten, kdy jsem psala, jaké má asi
Sibiřan, hashtag sibiřanská klobáska, tak jsem se rozhodla udělat tady obrázek. Nakreslila jsem konkrétně dvě p***a. To první je pítová bambulka. Ukáž. To druhé je sibiřanská. Ale sice budeš muset cenzurovat, jo, ale... ale ukáž nám je. Takže pojďme se na ně podívat. A proskoumat je pořádně do detailů. No! Péťová bambulka! Skoro přesný jsi to trefila. Pítová bambulka je o mnoho menší než sibiřanská klobáska. Je to z toho důvodu, že pítá je více při těle a muži, kteří jsou při těle, mají menší pé. Ale proč jsi poslal moji fotku? Proč to trefila jedna ku jedný? Má to nějaký komický prvky, to jí musíme nechat, jo. Ono, když se povznesete na to, že tady musíme dělat důležitý, tak jako ty videa jsou docela sranda, jo. Je to docela prd. Na to koukat, myslím si, že i vás baví na to koukat. Holka trošku unhinged tím, že její jakoby business model není vydělávat peníze na YouTube, ale fanelovat lidi na klubík, tak tam může být dost jako odvázaná, dokud jí to nesmažou samozřejmě. Tak už to hold je, než abych s tím měla jako vlastní zkušenost, ale řekněme, že už jsem nějaký to viděla a z toho si můžu dovolit soudit. Jo, vzhledem k tomu, že Píta se není ani schopný ostříhat na hlavě, tak pochybuju o tom, že si zastřihuje ten jeho deštný prales tam dole. Přesně, komplet klupaté, já to sundám a vypadám, že mám skafandr na sobě, že potapěč. Jo, záda se mi tady spojují s hlavou. Takže podle mě má úplně extrémně chlupaté černé p***, jo, které... Lehce do hnědá, kakaovejcem. Úplně zarostlé. Co se týče jako jeho funkčnosti a použitelnosti, tak si myslím, že s Pítou bude takový čistě pozemský. Jo, to ti nevystřelí do vesmíru, je to tady prostě čistě na zemi. More, vypadám jak raketoplán, abych ti někam střílel. Tak dvě polohy, jo, ze předu, ze zadu a stříká. Ne, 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 zásadně na lenocha, hoši. Zásadně na lenocha. Výborný. A podle mě nemá jako nějakou extra výdrž. Jo, to je úplně... Nejlepší 30 vteřin v tom životě. Ale na druhou stranu, jak už jsem řekla, tak je potom takový rozněžnělý a je těm dětem jako vděčný, že jo, takže prostě pro je to plus, protože má malý pér, navíc to s ním není nějak extra dlouhé ani extra náročné. Přesně, já platím od minuty, zásadně. Jako ten city bike, ty vole, 6 korun za minutu a jedeš. Zhrábnou prachy a jdou, jo. Takže tak, 10,1 cm maximálně. A ještě mi 0,1 přidala frajerka. Neblázni! Potom tady máme sibiřanskou klobásku. Neřekla bych, že to je úplně klobáska, ale je to něco mezi vídeňským párkem a klobáskou. Jo, takový nějaký střed. Jeho pero má podle mě 15,3 cm a myslím si, že je úplně naprosto vyholený a má žilky na pero. Protože cvičí, jo, oproti Pítovi. Mám začít cvičit, abych měl jaký žilky na klobásce, jo? Pak budu posílat fotky do DMs. Vyholuje si úplně pero. Což mi taky nepřijde vůbec jako sexy, protože pak jsou tam... Musíš si tam nechat knírka, že jo, jenom. Ty červené flíčky. Mně se na muži líbí, když má jemné strniště, je to více sexy, je to více mužné. Prostě úplně kompletně vyholený p***, se mi fakt nelíbí. Oli, já tě fakt lituju, jakoby. No, podle mě má strašně malý žalud, možná i obřízku. A Píta má podle mě větší žalud, než má... Palcát úplnej! Sibiřan. Jo, takže tohle p*** si myslím, že z jeho funkčností už je schopné mě odpálit na měsíc. Nebo jinou ženu. Jo, tohle už tě odpálí do vesmíru. Jo, to už jako cítíš, už je tam ta dynamika v tom. Ale je to pořád jenom na měsíc, jo. Takže, že by to bylo které by mě odpálilo až do první galaxie, která byla vytvořena před 13,3 miliardami lety, to má od toho hodně daleko. Ale měsíc je taky fajn, ale už jsme tam byli. Takže nic nového. Já si myslím, že Sibiřan bude mít rád tvrdší sex. Jo, a on bude... No v té masce, že jo? V té masce a bude holkám říkat šlajsky u toho, jak... Strašný z*** ženám, jako on se neubude umět chovat k ženám. On podle mě tím, že ani neumí milovat ženu, tak ani jeden z těch dvou si neuvědomuje, že to je o spojení duší. O to, že se někomu opravdu oddáváš, tomu, že si to chceš s někým opravdu užít. O to... Nesmíte se moc oddávat, kucí. To vás dělá slabejma. Že to musíš dát tu vášeň, tu touhu, která tě žene, v to si to už, ale podle mě bude mít větší výdrž, než má Píta, to 100%. To není nic náročného, jo, to není nic, co by mělo trvat nějak, nebo co by bylo jako na metal vydržet díl než já. Já vyjdu tady, vole, svý tři patra k vypínači a jsem hotovej. Jak. Ale jak už jsem řekla, Píta bude mít mnohem víc radši ženy než on. On se vystřelí a pošle jí do p***a, nehledě na to, že ji ještě prostě, pošle jí úplně do háje tu holku. Ho prostě ženy nezajímají. Podle mě má Píta jednu kouli menší než tu druhou, myslím si, že ta druhá je víc vytáhanější. Stal ještě moji lékařskou zprávu k tomu, jakoby podle mě frajerka. Už to bude i tím jeho věkem. No a Sibiřan jako takový dvě koule. Podle mě jsou trošku povislé, ale budíš, no.
Takže tady tohle to asi tak k těm našim klobásečkám a bambulkám. Myslím, že se mi to fakt povedlo dokonale. Umělecký dílo, škoda, že ho nevidíte, hoši. Tvárnit. Já budu doufat, že si z tohohle videa Sibiřan něco odnese a začne sám u sebe, kdy musí najít tu lásku a vyrovnat se s tou bolestí skrz tu mamču a naučí se tak. Hoši, důležitý je vždycky, jo, mít se rádi. Vždycky je důležitý mít rád hlavně sám sebe a pak teprve, když se naučíš mít rád sám sebe, tak můžeš začít mít rád někoho jiného. Jo, a to stejný i pro holky, když máte kluka, který sám sebe rád nemá, tak si nemyslím, že tam je velká šance, že vás bude mít rád, jo, prostě. Vždycky je to hlavně o tom vlastním srdíčku. Trošku sobci buďte všichni. Bude milovat ženy, že ženy jsou prostě bohy, některé vládnou světu. Zavedla bych této společnosti reálně matriarchát. Když tady byl matriarchát, tak prostě Kleopatra měla svý otroky, vystavěli se prostě divy světa. Vystavěli mimozemšťani, to všichni víme, že Kleopatra, hlavně, když fungovala Kleopatra, tak to už tam dávno bylo, jo. No to už to dávno přistáli s těma věcma. Ale ne, vy muži, vy chcete furt váčit a porovnávat se, ty vole, porovnávat se se mnou, hej. Jak se vůbec můžeš chtít porovnávat se mnou? Mějte se hezky. See ya. Pa, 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 pa. Tohle bylo zase takový jako na odlehčenou, trošku jsme si odpočinuli u toho. Říkám, jako když se povzneseš nad to, že jakoby mluví sraky, tak je to docela vtipný. Jako dá se nad tím zasmát, mě to jako pobavilo, takhle po ránu se člověk jako zasměje. To bude ode mě všechno, pa, pa, pa.